inteligenci. Zdravíčko. Příští zastávka Olomoucká. Příští zastávka. Masarykova třída, Penny Market. Příští zastávka, nemocnice.
nemocnice. Příští zastávka Cíglerova. Příští zastávka náměstí.
Dobrý den. Zdravím. Zdravíčko, pane šoféru. Na dáre. Náměstí. Příkopě. Příští zastávka Masarykova třída, sídliště. Masarykova třída, sídliště. Příští zastávka, průmyslová zóna.
Průmyslová zóna. Příští zastávka Botonářská. Zastávka na znamení. Bablnářská. Zastávka na znamení. Příští zastávka Hamplova. Zastávka na znamení. Příští zastávka železniční stanice.
železniční stanice. Přestup na vlakové spoje Českých drah. Příští zastávka Výzkumné ústavy Kojetice. Výzkumné ústavy Kojetice. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.